já to jenom. Teď udělám si to výrobku. Neboj Marti, ale mám to, jo, to je zatím tvoje nejlepší, jo. What this time? Vám ukážu nový klíček. To bylo dobrý, jo? Jo. Mhm. Tak já si teda odpověď. No, odpověď, já tam hodin nemám. To může vypnout. Jo, už to vypnu. Jo. Ještě bolí ruka. Mohla. Tyve, no, a to tady jako nemůžeš takhle si kopat, ty když tě natáčí. Ale... No, Marti, tam buď, tam tě mám slovo. Ale to budu ještě dál. No, dobrý, jo? Jo, tak bylo v podstatě si Jo, Marti, pojď. Ježiši. No. Jo, dobrý, Marti, hele, mám to tam. To je, to bych